Nazdar, nazdar. Zdravím vás opět z našeho vozu značky téhletý. Zdravím vás z naší Tesle. Tohle je náš společný druhý díl, kdy se zaměříme na to, jaký je to život s elektromobilem. Od předchozího videa jsem ujel zase o něco víc kilometrů v několika dalších zemích. Byli jsme se Sarou a i s mojí ségrou a s Ondřejem na různých výletech po západní, jižní i řekněme jihovýchodní Evropě, takže samozřejmě máme i zkušenosti, jaký je to potom soužití s tímhle autem třeba i na Balkáně. A jak jsem říkal, tak my jsme to auto nekupovali kvůli tomu, že to je elektromobil. Samozřejmě elektromobilita je tam nějaká drobná přidaná hodnota, ale samozřejmě také je to významná součást toho, jak se s tím autíčkem žije a jezdí. Takže podle očekávání přišla spousta zajímavých praktických reakcí jako ohledně toho, jak to teda je s tím dobíjením, s tou, já nevím, životností té baterky a vůbec jako život soužití s tím elektromobilem. Takže shodou okolností zrovna jsme tady na nabíječce a tady na té, zrovna od Tesly, byť teda na superchargerech nabíjím jenom jako nějakou část času. Velmi často nabíjím od PRE nebo dalších dodavatelů, k tomu se možná dostaneme. A zároveň ještě co se týče toho minulého videa, tak tam přišla samozřejmě spousta jako hrozně milých reakcí, za který děkuju, takových jako přejících, že paráda, krásný a slušný a bezpečný autíčko, takže za to děkuju. Byla tam dost teda těch jako i praktických otázek a pak tam bylo pár takových jako spíš jako negativních reakcí ohledně různých statistik a tak dál. Tak opět jenom řeknu znovu disclaimer, nejsem specialista na auta. To, že jsem řídil vyšší desítky aut, je fakt a rozhodně do toho počítám jenom auta, který jsem řídil více než třeba půl hodiny nebo více než hodinu, že jsem je fakt jako řídil, ne, jsem tam jenom jako seděl. Ale nevyznám se v tom tolik, jo? Jako třeba Vojta Dobeš, kterýho zdravím, výborný člověk s naprosto úžasným přehledem o autech a s absolutní vášní pro to, který to dělá celou dobu, co o něm slyším, je to brácha mojí kamarádky, takže o něm vím tak asi posledních možná skoro 20 let, 15 let, nevím, ale každopádně celou dobu se zajímám o auta, takže pokud chcete odborníka na auta, běžte za ním. Pokud chcete člověka, co má nějakou zkušenost s Teslou a je z toho nadšený a podělí se o tu zkušenost, tak od toho jsem tady spíš já. Takže některé třeba statistiky, kterými jsem argumentoval minule, nebo který jsem popisoval, tak se ukázaly, jsou třeba 2 roky starý. A upřímně mě ani nenapadlo, jak moc se vyvíjí ten automobilový průmysl, takže to, že to auto třeba bylo jako mezi top bezpečnýma autama a teďka je třeba teďka je třeba 11. a už ne třeba 2. nebo takhle, nebo nějaká jiná podobná statistika, která je outdated třeba o pár měsíců, tak tam mě prosím vás neberte za slovo, ani mi to, když tak nedávejte za zlý, protože já se nesnažím určitě pasovat do role jakoby odborníka na auta, maximálně když už tak na tohle konkrétní auto a hlavně z hlediska jako zkušeností s ním, takže když vám teďka budu popisovat něco ohledně spotřeby a tankování nebo nabíjení, tak taky se bavíme o mých zkušenostech. Ale jedna vlastně jako důležitá věc, která z toho jako vyplývá, já opravdu v tom vidím přechod hrozně podobný, jako když z Androidu jdete na ten iPhone, tak když prostě z běžného auta, což nevím, co znamená, to asi záleží na každém z vás, přijdete na Teslu, že najednou nemusíte ty statistiky řešit, že prostě i když to zrovna už není top 10, ale je to prostě 11 v nějakým parametru, ať už je to repro, bezpečnost, cena, výkon, poměr, a tady ty další věci, tak vlastně to nepocítíte, nemusíte to řešit, protože prostě to auto je doladěný, pocitově úplně jako hrozně vymakaný, mám z něj obrovskou radost a minulý video, myslím, že jsme mi natáčeli, že tam bylo nějaké 9000 km na to, tak teď už je to přes 21, fakt s ním jezdíme hodně takže těch zkušeností si myslím, že už tam je jako reprezentativních víc. Samozřejmě plyne z toho po těch výletech po Evropě, že tady máme i trošičku bordel, takže pokud bych vám něco ukázal uvnitř, abyste náhodou zahlídli bordel, tak se za něj neomlouvám. Je to prostě logický, pokud na autě žijete a zkusíte se tam třeba i přespání a tak dál. Takže zkušeností je víc a moc rád se s váma o to podělím. No, jak je to s tím dobíjením nebo soužití s tím autem? No tak přicházím k autu. Mám ho teda buď předehřátý, pokud je zima, což jsem ještě zatím nevyužil, nebo předchlazený. Zároveň baterka je případně zahřátá, pokud už jsem si dopředu v plánování v autě nastavil, že budu chtít nějaký čas odjíždět nebo dobíjet, tak se na to upraví baterka, aby na to byla ready, aby se udržela co největší životnost.
Můžu si to samozřejmě rozmyslet hnedka ráno, nebo když přicházím k autu, vím, že je vedro, tak si ho prostě předchladím normálně z mobilu, z apky, přicházím k němu, nemám klíče, mám jako záložní kartu, která mám v peněžence, vypadá jako kreditka, ale nepoužívám ji, jinak bych ji přeložil tady na ten sloupek za mnou, ale nepoužívám ji, protože mám normálně klíč v telefonu přes Bluetooth, takže když přijdu zezadu k tomu autu, protože mám plný ruce s taškama třeba, tak se mi sám otevře kufr, to je jasný. A jinak se mi odemkne to auto, takže přijdu k autu, odemknu ho, nebo spíš otevřu prostě už rovnou dveře. Položím telefon do jedné tedy z těch 15 watových nabíječek, a když jdem tady teda do té blížší k sobě, do té levý, tak auto pozná, že jsem to já, podle toho mi přizpůsobí můj řidičský profil, jo, to znamená volant, zrcátka, sedačka, to se všechno vlastně jako samo přizpůsobí podle toho, jak jsem si to nastavil dřív. Jo. Když přijde Ondřej, tak se to přizpůsobí jemu, například, jo, nebo Sara, nebo kdokoliv jiný, kdo prostě to auto řídí a má vlastně ode mě jako udělený, nebo od nás udělený ten řidičský profil. Jo, takže v tomhle prostě přijdete do auta, který je jako ready, což je geniální prostě. Samozřejmě ještě než k němu přijdete, můžete si zapnout ten Sentry Mode, co znamená, že všechny kamery, jo, na každém boku jsou dvě, pak je přední, pak je zadní, pak je i tady ta vnitřní nahoře. Všechny jsou zapnutý, snímají to auto a když by to auto znamenalo hrozbu, tak se nahrajou nebo uloží ty nahrávky z těch kamer. A takže to máte jako zase vyšší úroveň zabezpečení, případně vy, když by vám to dalo notifikaci v apce, tak můžete rovnou s tím autem na dálku zatroubit, mluvit z něj prostě, jo, protože má megafon vepředu, nebo takový prostě reprák, takže máte tam vyšší úroveň ochrany, máte tam i ten dog mode, což je super, měli jsme tady Hektorka pejska vzadu tady a na chvilku jsme ho prostě tady nechali a samozřejmě nechávat psy prostě v autě je hrozná blbost, ale Tesla na tady to myslela, takže vy si tady navolíte camping mode, akorát, že to teďka nevím, jak to udělám. Tady, dog mode, psí mod, a můžete i na dálku v té aplikaci koukat skrz tady tu kameru, jak se na vás pejsek tváří. Tady na té kameře, když bych teď odešel, tak by tam svítilo, že páníček se vrátí za pár minut, že je tady 22 stupňů, nebo kolik navolím, a že je to v pohodě, jo? Takže prostě lidi okolo nemusí panikařit. Takže i takovýhle jako vychytávky, jinak jsem tady mluvil o camping modu, jo, což vlastně není nic jiného než zapnutá klimatizace v noci, takže se vám nezapaří auto a můžete fungovat v noci při nějaký rozumné teplotě, ať už třeba když jsme parkovali, byli jsme v horách, tak byla v noci zima, nebo když by naopak třeba v jižní Francii, kde jsme byli a bylo v noci vedro, tak si můžete prostě udržovat příjemnou teplotu. Takže to je spíš takový jako nice to have. Mě to pomohlo i v rámci jako ušetření a lifehackingu v Americe, když jsem na Floridě, kde bylo extrémní vedro, potřeboval nebo jsem se chtěl ubytovat mezi přistání, normálně bych spal na letišti, ale tady jsem chtěl vidět kus Floridy, ale zároveň ubytování jako takový tam bylo dost drahý, musel bych řešit taxíky a tady ty věci, tak jsem to skloubil do jednoho, počul jsem si Teslu a mohl jsem v ní prostě normálně přespat a ještě vidět Floridu a bylo to vlastně levnější asi tak o polovinu než nejlevnější ubytování. Takže Tesla bylo vlastně nejlevnější ubytování ještě s taxíkem v jednom, řekněme, jo? Takže si vzadu sklopíte sedačky do roviny a můžete se tam prostě vyspat, takže i v tomhle jako pohodlný. No, ale slíbil jsem, že budu mluvit o elektromobilitě a vidím, že se nám to natahuje, takže tady to video zakončím a rovnou přejdeme v dalším videu k tomu, jak se to dobíjí, jak se to počítá a kolik to vlastně vůbec stojí takovým autem jezdit. Tak se mějte a za pár minut, až se pustíte další video, se uvidíme. Čus!